A jsem Matěj, jak tam dneska zase u simíku, jsme tady po dlouhý době, hodně mi píšete, že kdy budou simíci už, no, právě natáčím. Když tak, mimochodem, řekla jsem si, že by simíci mohli vycházet každou středu, takže budu se to snažit dodržovat a jak tak vidím, tak mám slumený zvuk, takže chvilku. Teďka nevím, jestli slyším, už dobrý. No, takže každou středu a... V tomhle díle bych se chtěla věnovat znova opět týhletý červenovlasí, ale v tom smyslu, že bychom mohli si trošku zarybařit a nazbírat si žáby či rostliny, protože hledík a ostatní rostliny vůbec nemáme. Takže konečně mě napadlo, co budeme hrát. Takže určitě budeme teďka hezky jakoby svým způsobem v úvozkách farmářici a chtěla bych taky házet tady nebo rybařit, protože bych chtěla získat jednu takovou zvláštní rostlinu ve tvaru krávy a takže to se budu snažit dneska celý den. Takže vůbec nevím, kde ji mám. Tady jo, a protahuju se, jasný. Možná tady budeme i kopat pro tu druhou holčinu. A v příštím dílu bych se chtěla věnovat té druhé holce, šmoulince, takže já musím dát, aby starat se o sebe. O tu šmoulinku, aby jsme se starali, protože vy jste mi úplně zapomněli říct, že já jsem na začátku této série říkala, že bych chtěla, aby jsme se dostali za mimozemšťanama a vy jste mi to vůbec nepřipomněli. Hrozný. Takže... Ty, jo, to je na vás. Takže jdeme asi rybařit. No, než teda ona se tam dobelhá. Krásně nám prší. Doufám, že chytneme zajímavé kusy. A máme tady běžná listová žába. No, 100% si ji i vy někam vystavíme. A vezmu si i tuhletu žábu. A mohla bych se tady i seznamovat. Ne. Budu samotář rybář. Našla jsem... Oho, netypickou hypnožába. Se pak kouknem. Lenka má nový úlovek. Zase tuňáka jsme chytli. Krása. Takový prcek to je určitě. Festival lásky, to jsme se mohli kouknout. Ale já chci rybařit. Tady jdem na festival lásky. A pak se vrátíme zpět sem. A budeme rybařit. Musíme trošku objevovat i tyhle i je. Kde má taky škrtnout. Začne možná i ty festivaly trošku zase objíždět, protože vlastně já jsem teďka furt starala jenom o tu rodinu a vůbec jsme neprozkoumávali. Takže, tak. Ještě jak, pokud se vám to bude líbit, můžete se nechat like a určitě mi můžete napsat nějaké nápady dalšího dílu. Já vůbec dneska nevím mluvit, hrozný. Někdo mi tam psal, že jestli mám unik do přírody, že bych mohla jít tam a prozkoumávat. Ono je to super, já mám jakoby dovolenou udělanou, jakoby dodatek na dovolenou, ale ono je strašně blbý, že jak mám ty psy, tak strašně se s nima blbě jakoby pracuje v té přírodě a nemůžu tam vydržet díl jak jeden den. Je to fakt náročný, no. Třeba až nebude mít pejsky, pardon, že teďka bude znít taky morbidně, tak my jsme určitě mohli cestovat, ale teďka už to pršelo, tak jak mohla dostat už, chápete to? Já ne. No a teďka nevím, kde jsem skončila. Takže až nebude mít pejsky, tak určitě bychom mohli někam takhle jezdit a prozkoumávat a tak. Markéta Linhato, a to jsem já, hustý. Ale celkem by mě zajímalo, co to má jako na sobě, no, dost divný, ale okej. Okay. Ještě bych ji ani nepoznala. A tady mám mimozemštěna. Ne, nikam nechci. A pochutáme si i nějakou objednat jídlo? Rámen. Ok. Sice ona chce na záchod, takže bych asi měla najít záchody. Tady jsou záchody. Použij toaletu. Asi bude vošklivá. Jo, tady sedíme, super. Papáme nové jídlo. Jasně, jí s hulkama častěji. Nevadí. S hulkama jí taky nemám. Sice strašně ráda s nima jim, ale vůbec to neumím. mohla bys jít už na ten záchod? Ne?
A máme krásných 10 hodin, takže bychom se mohli opět vydat do našeho rajonu ryb. My jsme tady, ale my jsme byli předtím tady ve Vrbový zátoce jsem byla. A v tomhle parčíku. Dobře, opět jsme tady a chytáme. Musím říct, že se mi už zvědla trošku... druhá úroveň, což je úplně super. Kde to máme tady? Ty seš... Vždyť tady není vedro vůbec. Sice jo, je léto, jo, ale... Jako kdyby to šlo vykoupat, tak tam hned bletím a jdu se koupat, ale ono to nejde. Takže chytej. Sice ono mi začalo teprve, jo. Teda léto. Nevadí, chytli jsme už něco dost zajímavého? Ne, tu nějaká. Oh, kráva, kráva! Pardon. Tohle to jsme chtěli lidi chytit, tuhle tu krávu. Jdeme domů a koukneme se na ní a zasadíme si ji. Takže se vrátí šup, díky, díky, budeš si lehnout, půjdeš na záchod, neboj. Ta kráva se vám fakt bude líbit. No dobrá, jdeme teda nejdřív spát, protože jdem spát a starat se tady i o tyhle ty příšerky naše. Jasně, on se koupet, chápete to? Ono se to koupí. No, řeknu vám takovou, ne že historku, ale takový jakože, kdo má rád simíky, tak určitě mě pochopí. Víte, že já jsem dřív hrála strašně tu dvojku a co se týče tyhle ty rostliny kraví rostliny, tak ta byla strašně těžce, těžko se scháněla úplně příšerně. Vůbec si teďka nepamatuju, jak jsme ji získali. Já myslím, že taky z rybaření, ale bylo to strašně fakt těžký. Což tady se strašně lehce dá sehnat, což je jakoby super. Jo, je to super. Ale je super až... Doufám, že mi nechcípne, jo, ale když chcípne, tak je to kostra a zůstane vám tam. No nic, necháme je chrápat. A pak ji půjdeme ráno hezky zasadit. Máme tady ráno dát přenášku obuzení. Hrozný. Ty psi jsou strašně otravní. No já dám nedovádět, no, asi obejmout. Tady se ještě pohrajeme s touhletou naší kráskou. A... Budeme jí zasadit. Dole jsme už začali dělat snídaní. Já mám nemocnýho. Kdo má pamlsek? Já vím, že někdo má ještě pamlsek. Nebo jsem je už všechny prodal. Ne, tady. Super. Tam je strach tady. Je nějaký hyperaktivní škyťák. Tatvenský pamlsek. Super. A vydáme krávu a krávu bychom si mohli dát třeba sem, ať ji hezky vidíme. Sníst, ne, zasít. Aha, kde ji máme? Super, dali jsme pomasek. A super. Hezky zdraví, tohle ten prcek se dá hezky najíst. A už ji zasila? Jo, čuči na to, už tam jsou krásné rohy. A zalijeme ji. A trošku bychom se mohli starat i o naší zahrádku. No, to je krásná kravička. Doufám, že nebude trvat dlouho, než nám vyroste hezky. A asi všechno tady prodáme vše. Co tady mám? Vina, rejva. A prazvláštní rostlina. Jo, to je taková tam. No, tato se bude hezky taky najít. Záchod, vykoupat se. A s naším synem bychom mohli opět hrát na pianu a vzdělávat ho. Cvičit na klavír. Šupl. Díky šup. S touhletou naší bychom mohli tady někde... Nebude tady nějaká rostlina, co bychom jako mohli jako čmajznout? Tady vůbec nic není. Hele, hledík toho... Ne, zvonek. Zvonek myslím, že nemáme. A nebo že bychom s ní taky takhle jako začali rybařit, tady to dá super. Bleší trh, tam bychom si zase mohli podívat asi opět s touhletou, protože já, no, půjdeme na bleší trh, ale já potřebuju, já nevím, jak se tam teďka dostanu. Sákra lidi, já jsem to pokazila. Já nevím, kde ten bleší trh je.
No nevadí, tak se půjdem takhle podívat. Jednoduše jdem to prozkoumat, kde to je a najdem to. 100% to bude, že v městě, kde máme město. Tady. Bleší trh, kde se většinou bleší trh? Jednává. Trh. Já vůbec nevím. Tak dáme random a bude to třeba tady. Myslím si, že spíš asi ne, ale zkusíme to. A když tak tam klikneme na nějakou tu tabuli, co tam je obří, a ta nás tam navede. Ne, já se trafila, lidi. Já se skytrafila, mám dobrý odhad. No jinak, budem trošku zase socializovat se, protože máme málo fanoušků. Nebo takhle, já jsem o ně přišla. Tak trochu, až kytám. Ale budu tady objevovat, už mám zase 171 lidí. Budu tady zase ochutnávat samosa. Určené pro vegany. Nebo vegetariány, jedno z toho tam bylo. Samozřejmě nám zase prší, takže asi budeme zase jako zmoklé slepice. Vypadá to, že si mi klenka není tak úplně zvyklá na kořeněné jídlo. Budeš ještě dělat ten oheň z té pusy? Asi ne, nevadí. A nebo taky jo. A to se vyfotím. No, super. Zase asi dáme aktivizovat profil na sociálních sítích, ať nám se to trošku rozjede. A mohli bychom si možná i něco koupit. Teda jenom možná. I když nic se mi tady nelíbí. Je, tady jsou ty figurky. Tohle to najdete, když budete kopat, tak tohle to najdete pak. Jsou některý vzácný, běžné, vzácná, Violet. Že bych si ji koupila? Pracovat u stánku. Já bych se ho chtěla vzít, tohle nemůžu koupit. Ha, hrozný. Super, už mám 196, už se blížíme zase ke 200. A mohli bychom se tady i trošku za bublich fukovat a vyzkoušet to. Tohle je strašně vtipný, když je vás víc, jakoby těch lidí, tak je to strašně super. Taková jako dobrá atmoška. A smrdíme. A tady se asi nejde. Ne, nemůžeš se stavit. Použít ale to, nedá se tady někde vykoupat, asi ne, co? No nevadí. Tak ještě aktualizujeme a... Jinak asi nic, budeme hod smrdět, no. Budeme smrdět. Právě se vracíme domů, protože smrdila jsem, nebo ne já, můj simík smrděl, takže jdem vykoupat a kráva nám stále nevyrostla, to je chyba. Musíme se vykoupat. Vykoupat. Jasně, tady nám syn tancuje. Jo, už jste psali, že bychom ho mohli už předělat, ale ne, já si ho ještě nechám, až vyroste znova. Takže to pak předěláme. Ale zatím bychom mohli... asi klidně pozorovat na touhletou, co náš syn má domácí úkoly udělaný. A má šikulka. Asi ho baví tancovat. Dost divný. Ne, že bych tohle taky dělala, když jsem byla mladší, jo. Jsem stála furt před televizí. Proč mu dávám spát? Jdem cvičit, já tě chci mít dost, jako, chápete mě, vzdělaného. Ve všech směrech. Tahle tam je prézky, sociální aktualizaci profil, možná bychom mohli i sdílet nějaký obrázek a mohli bychom si tam dát tu vzácnou žábu hypnotizační, jdem se na ní podívat. O, hustý, to je hustá, to je fakt hustá. A mohli bychom dát i jednu žábu tomu synovi. Tady má kapesníky, už je tam nebude mít. A dáme mu tam místo toho žábu. Žába je důležitější. Krásná žába. To je krasavica. No nic, urychlíme to. Tady nám to hezky roste. Nádherný obrázek. Oh, ne! Ona nám umírá. Škytka. Synu, běž pryč. Já nechci, aby si plakal. Svěděl to po smrti. Sakra!
jsem ho chtěla ještě uchránit o to. Tak lidi, umírá nám naše škytka. Náš jediný první pejsek. Bohužel. Už hod byla fakt asi stará. Mohli bychom si zase udělat stejné hroby, jako jsme měli v té první sérii, takže to bude mít hezky takhle udělaný po rodech. A přemýšlela jsem, že bychom si mohli udělat od buď škytky nebo škrábalky, pak i štěňátka. Ale ještě nevím, bude jaký. Vedle dlouhý život, ano. Takže jdem si udělat krásný hrob a mohli bychom si to udělat asi tady vzadu. Protože sem nechodím. Tak a dáme jí tam nějakou i rostlinu zase hezkou. Ne takhle. Ježišmarja, to už není ani vidět. Jasný, upíří rostlinu. Tohle číča, co sakra. Proč ten podle je tak velký? Ježišmarja, takový lopuch. Kamery si tam fakt dávat nebudu. Tohle nevypadá špatně, vypadá i hezky. Tak jo, necháme to takhle. Necháme to tady a posílit spojení s fyzickým světem. To udělám asi s touhletou, ta je taková víc jakože na tu fyziku. Jakoby na tu vědu, když to tak řeknu. Truchlit ne, vypustit duši taky ne. A tahle ta co? V pohodě je, dáme zase, můžeme aktivizovat profil. Super. A mohli bychom si i pokecat, ne, ta druhá si pokecá, tahle ta si pokecá se smrťákem. Přátelsky si představit. Stěžovat si na den nové dovednosti, aha. Sdílet ducha svátku den nové dovednosti. Tak co, vyberu si. Zpívat o svátku, ježišmarja. A třeba bude mít nějakou zálibu. A nebo taky ne. Požad o houpání na houpačce? Dobře. A, tak nic, už mi utek. No, my zase smrdíme se všema lidma, to je hrozný. A tato mi to už zalomila, taky hrůza. A, máme tady ještě jídlo, 5 porcí, tak to asi zužitkujem. A náš synáček taky, super. No jo, smutný, ještě pryš chvilku smutnej, pojď se ale najíst. Sakra, už nemáme co. Dát si rychle vesnou kaši, budeš hubnout. Ne, budeme muset asi uvařit. Nejde, dáme sraz, bože, ty lidi jsou tak otravní. No lidi, máme tady další den, nechala jsem to chvilku urychlit, ať prostě máme další nový den. A už jsem si všimla, už tam roste malá krabička, to je strašně tak hnusný svým způsobem. Je to strašně taký creepy. A jak to ještě nemá ty oči, ale je to strašně roztomilý. No nevadí. A dokonce nám tady i uhodil blesk na hrůza. My máme další dvě novou rostlinu, že jo? Tady máme taky blesk, no hrůza, hrůza. Jasně, ještě se mi v tom vybálej. Boha. No, já si myslím, že uhrám ještě tenhle ten krásný den. Syn se mi probudil tak ještě na záchod. Super. A pojď se hezky najíst. Půjdeš hezky dneska už do školy. Máme domácí úkoly pro něj. Máme. Krása. A tahle ta už taky, ta nám půjde taky, myslím, že do práce, ale nejdřív dáme zase aktualizovat profil a mohli bychom i sdílet nějaký ten obrázek. A už máme 301 fanoušků, super. Tahle nudný obrázek, a co, mě se asi líbil. Dáme, tak už ji nedáme najíst, nevadí. Tady tak už ne. Smůla, tak si budeme si to asi udělat papu. No. A tahle ta už by zase mohla koukat, ne, ta se jde starat o rostliny. Proto dát všem. Travička snad nám do příštího dílu vyroste. A já si myslím, že tady to asi ukončím, protože mi začíná hezky pondělí a s touhletou modrou budu moc chodit zase do práce. Takže to necháme asi až na příště, takže
Mějte se krásně a uvidíme se u dalšího dílu se Šmoulinkou. Takže čus!